počkej. Ty vidíš stopy? No? Tě nevidím. Jsi tady dolů, víš? Tady dolů asi. Ama sol. Totálně na masakr vevnitř, venku všechno. Dneska už očů to nebude asi dobrý. Nahráváš. Já vím. Ty se mírním. Ty jo, a klapci. Já jsem myslel, že já umřu. Ty chvíli jsem myslel, že umřu. Já jsem na koule. Slušně. Jo. Jo. Ne, to vlastně, že byl muž. Jo? Není to asi úplně pro začátečníky. Jej! Já proti už neskočím. Druhý pokus už jsem vyšel. Ale počkáme. Ty krávo, teďko už to přestává být randomní. Když opustil kolo? No. Taky hezký to vše. No, co nás čeká? Moc hezký.